A je tady soutěž. Jardovo znamení. Váhy. Alenky. Blíženci. Jardův otec je. Jaroslav. Alenky babička. Květa. Kolik má Jarda bratranců? Dva. Alenka. Sedm. Jaké měl Jarda zvíře? Pojska. Alenka. Ještěrku. Jaké je vaše nejoblíbenější pití? Magnézia! Vítězí Jarda! Já taky magnézia! Pozdě! To je to tajemství českých lvů? Sílu českým lvům dává magnézia. Tak vás zajímá tajemství českých lvů? Tak to zkuste. Třeba tady. Jo, tady.